Krizový štáb města Frenštátu v pátek se rozhodl mimo jiné o pomoc těm, kteří potřebují dodat nákupy z obchodů, s tím, že jsme si nastavili i pravidla, to je tam dvakrát do týdne, o to, jaký objem, a je to zejména o potravinách, můžou tam být samozřejmě i léky, a s tím, že to těmhle těm lidem, kteří si požádají na zveřejněné telefonní číslo, které je na webu, skontaktují se s našimi zaměstnanci a ti zajistí tuhletu dodávku, včetně toho, že někteří budou moci uhradit elektronicky, pokud ne, tak se potom celá tahle ta záležitost na základě účetních prostě dokladů se potom vyúčtuje naraz. Pro koho je prioritně tahle pomoc určena? To znamená, komu takhle chceme prioritně pomáhat? Je to pro lidi, kteří nemají nikoho, kdo by mohl zajistit tuhle tu pomoc a neměli by vycházet vůbec ven, což dneska od včerejška je jasné. My už jsme to teda nastavili v ten pátek a dneska jich to v podstatě většina jich co nejméně chodí ven. A my máme i, kromě našich zaměstnanců, máme i zadání pro dobrovolníky, protože když se objem lidí, kteří to budou potřebovat, zvětší, tak máme samozřejmě v rezervě i nějaké dopravní prostředky a takové věci, kterými to chceme potom distribuovat, tak, aby jsme to zvládli. Máme ještě tu výhodu, že po dnešní konzultaci s Charitou, která vstoupila do zásobování zejména seniorů nad 65 let, tak to není jenom o tom, že my bychom je tím pádem neměli, protože pokud oni osloví prvně nás, budeme to my, kdo dodá, když to bude naopak, bude to mít Charita hodně, tak my potom určitý objem vezmeme od nich. A Charita samozřejmě je tak hodná, že když u nás bude hodně těch podlimitních 65, tak si myslím, že v určitých jednotlivých věcech nám taky pomůže. Ta definice je taková, že jednak jsou to seniori, jednak jsou to lidi, kteří jsou v nějakém riziku. Jednak každý z nás může jít do obchodu a nakoupit si. To je o tom, že někdo, zejména kdo bydlí sám, nemá tady rodinu, nemá kolem sebe sousedy, kteří by mu pomohli, tak ti nech nás osloví. Ale není to o tom, protože když budou volat všichni, kteří mají možnost si to zajistit sami, tak těm to vyhověno nebude. Oni budou prověřeni samozřejmě s tím, kdo to je, kdo volá, proč to potřebuje, a na základě toho se to posoudí ta služba. Jakým způsobem mohou kontaktovat radnici? Radnice má od pátku na webu telefonní číslo, kterou máme na podatelnu. Je to ve dnech, kdy máme zajištěno, byť jsme dnes uzavřeli úřad, tak máme zajištěno, že zaměstnankyně tu jsou. Tohleto telefonní číslo s konečnou klapkou 111 je prostě to standardní, na které se nejvíc volá na úřad. A z tohoto čísla potom se předává tohleto zadání pro sociální odbor a sociální služby ke splnění té žádosti.